Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme na Loving Hut. Přišel jsem právě z skoro tříhodinového setkání s jedním z, řekněme, duchovních členů zasvěcených kultu sekty Loving Hut v Česku. Byl to týpek z manželského páru, který se prostě soustředí okolo Loving Bystra na Budějovický a dostal jsem se na ně tím, že jsem napsal na ten hlavní e-mail. Jo, Supreme Master TV, prostě na ten e-mail a blá, jakože mě zajímá prostě víc ty věci a oni mě přeposlali vlastně na tuhletoho člověka. I když pak on tvrdil, že s tím vůbec vlastně s tam tím Supreme Master TV doma vůbec nic společného, ani čink, haj a blá, prostě hrozně divný jako řeči. Musel jsem jít do jejich bytu a já jsem, ten důvod, proč jsem tam chtěl jít, abych zjistil teda, co se tam vlastně jako, nebo jak to vlastně funguje, když by se člověk měl stát členem. Takže jsem vlastně napsal v návaznosti na to, že v jedné z těch knih je napsaný, že jestli chcete být zasvěceni do té meditace Kuan Yin, tak se máte ozvat na tuto nějakou adresu. Jak jsem to udělal? No. Ten pán, bylo to teda opravdu náročné setkání. Jo. Já teda jsem rád, že to se mnou prochází. Budu vděšej za jakoukoliv podporu tohle channelu, protože to je fakt jako každodenní strašný zážitky. Po hodinách Shinchonji, který se miluje poslouchat jejich kázání, tak teďka teda tohle bylo jaký síle, tak pozor. Ten pán byl strašně ujetej do hrozně moc věcí, jo. Byl předtím už nějaký Ezo a nejspíš bude i po Loving Hutu Ezo, nebo on je i v Loving Hutu Ezo, ale jakože je možný, že bude mít ještě pak nějakou svoji jako sektičku budoucnosti. Hned na začátku, jedna z prvních 10 minut, než jsem prostě tam byl, tak už jsem se dozvěděl informaci, že je dobře, že jsem se ozval, protože ten zbytek ten to nedá vůbec. Ten kaput, finishy. A já úplně jak jako, a ono, no, mistrině to jasně řekla teďka, že je nový datum apokalypsy, pozor, mám skvělý líklý datum. Že prej, teďka, že prej, od listopadu 2027 do března nebo listopadu 2020. 8, tak prej zmizí, bude prostě zmizí, já nevím, kolik říkal, 77% obyvatel planety. Já jsem nejdřív musel nějakou katastrofu a on tvrdil, že ne, že Qinghai naopak je nechá zmizet. A že se propadnou do pekel. A že to bude část všech těch lidí, jo. On mi následně ukazoval nějaký video, který se mám zkouknout na tom jejich Supreme Master TV, kde jinak, jestli jste nepochopili, jestli jste neviděli minulý díl o Loving Hutu, jak se vůbec nebudete chytat, ale v pohodě. Tak vysvětloval mi prostě, jak teďka se zjistilo, že 7,3 nebo kolik miliard lidí už teď žije v pekle. A že prostě to je hrozně špatný a jak je hrozně jenom málo prostě milionů, jako vůbec to zvládne ten přesun do těch očištěných dimenzí. No. Jak vás asi napadá, tak během rozhovoru se spoustukrát dostalo na vyšší a nižší dimenze, na vyšší bytosti a nižší, ty nižší těm říkal dost často démoni. To třeba, když jsem se ptal na nějaký jako vládní představy, když jsem říkal, hele, nemyslíte si třeba prosadit veganství, já nevím, Strana zelených nebo takhle, ne, to vůbec, to jsou všechno démoni tam, všechno jsou to démoni. A vlastně se tloval to, že ty démoni, oni nás trestají, že my jsme si zvolili démony, který vypadají jako lidi, ale že už to nejsou ani lidi, že jsou to prostě démoni a že prostě ty nás trápí, aby nám očišťovali karmu. No. Protože my jsme tady všichni se prostě likvidujeme. O mimozemšťanech se taky mluvilo, to jsou ty vyšší sféry, některý jsou zlí, některý jsou dobrý, prostě různý. A my jsme se strašně dlouho bavili o vodě. On je strašně asi ujetej do nějaký technologie. On totiž, takhle pozor, vy, abyste se stali teda zasvěcencem, tak já vám to řeknu úplně z toho konce, co on mi vysvětlil až na konci, ale vlastně to má být náčátko. Vy, pokud byste chtěli se stát zasvěceným, což ještě nevíme doopravdy, co přesně znamená, protože ani ze světa úplně ještě nelíkly všechny informace, no vůbec, o tom, jako co je v pozadí tuhle těch tajných rytů, který se tam dějou a co je pak jako ještě v těch dalších stupních, jo. Ale vy musíte nejdřív se rozvíjet tu zprávu, to jsem se dozvěděl já dneska. Pak musíte začít dodržovat 5 hlavních zásad. První 5 pravidel se tmenuje. První je neubližuj nebo neber život cítícím bytostem. Jo. Což je logicky zabíjení a samozřejmě nesmíte jíst teda maso, ani
živočišní výrobky jakýkoliv, takže musíte jíst jenom rostlině, jo, vegansky, absolutně. To ale, jak mi bylo vysvětleno, má jako daleký důsledky. Vy prostě nemůžete si dát rohlík, jo, protože je v něm sádlo. Med taky, prostě špatný. No prostě umíte si to představit. Prostě absolutně nejstriktnější verze veganství, jo. Ještě zatím v pohodě. Zároveň vy ale nesmíte nikomu ubližovat ani tím, co děláte. Takže se mě zeptali na zaměstnání. Já jsem řekl, že pracuju v hospodě. A on... No, to vůbec. Vůbec jako lék, jakože jak vůbec, jakože lžu, nebo to. A on to myslel, jakože no to jako nemám dělat, že to jako musím hned skončit, jestli to chci jako to. A že prostě to je špatný, protože alkohol patří mezi všechny ty další věci, jako i škodlivé věci, jako jsou maso, drogy, prostě a tak dál. Tak prostě prodej toho už je špatný. A začal mi právě příběhy, že třeba jedna paní ta jenom doplňovala ve obchodě věci. Nějaká Ukrajinka se k ním přihlásila, byla si ráda. A doplňovala nějakým Albertu nebo já nevím kde, prostě věci, no. Jenomže taky někdy doplňovala sýry a třeba i šunky. No, takže musela skončit ve své práci, protože jinak by vůbec nemohla prostě pokračovat dál. To je ještě extrémnější, já jsem říkal, tak co mám teda jakoby dělat, když jako spoustu věcí to jako se dostanu, říkal, to nemůžete ani rozvážet rohlík. Prostě, uvědomujete si to. Říkal, OK. A já jsem říkal, co mám dělat, to mám nějaký kopáče, nebo to jako jenom manuální práce jsou v pohodě, a on mi začal vysvětlovat, že no, to zase nějaký jiný pán taky, a že se mu stalo, že on dělá nějakou klimatizaci, nebo nějaký prostě roury, a měli to dělat do Kauflandu. No, jenomže Kaufland prodává maso, takže to zase okamžitě musel odřeknout, nemohl tam pracovat, prostě musel si dát dovču, nebo takhle, jo. Až takhle striktní to je. Takže pozor, to jsou ty základní věci. Samozřejmě nesmíte užívat žádný látky, jako jsem už říkal, drogy, tabák, alkohol, to je všechno zakázaný. Nesmíte mít, pak je tam o sexuálním styku. Jo. Pornografie je naprosto zakázaná, ale masturbace je šedá zóna. Trošku. A nejdůležitější je mít jednoho stálého partnera a nemyslet na jiný partnery. A co pak tady ještě jedno, neber si, co ti není nabízeno, no. To vám někdy povím vtipný příklady, který mi říkal k tomuhle. Tyhle ty zásady, když dodržujete 3 měsíce v kuse, tak můžete podat přihlášku, kam musíte dát svoje fotografie 2 pasové a nějaký vyplnit údaje a tak dál. Všechno jim prostě předat a poslat přihlášku. Přímo prostě do ústředí Činghaj. Tam to budou posuzovat a když vás posoudí pozitivně, tak s vámi budou dělat pohovory. Činghaj pošle nějaké mistry 5. úrovně. A mi začal vysvětlovat prostě ty úrovně jednotlivý a tak. A že ten vlastně nás bude zpovídat, bude se nás ptát na spoustu věcí, aby nás zkontroloval, jestli jsme dost prostě, nebo jestli ještě musíme znovu. A on mi vysvětloval, pokud během těch 3 měsíců jenom jednu takhle se dotknete třeba medu, tak prostě hned musíte znovu začít, jo, prostě 3 měsíce znovu. Jo, prostě musíte se prostě do toho dostat. A teprve na tom konci vy můžete být pozváni na to zasvěcení. Jo. Takže jenom ty echt fundamentalisti s tam stanou. Vy musíte vysvětlit, proč jenom Činghaj, proč ne jiná meditace, nebo jiná technika, nebo jiný veganství. Vy musíte jim prostě absolutně vysvětlit, oni vám třeba pak řeknou, že jo, no, nevysvětlil jste mi dostatečně, proč zrovna Činghaj, tak já vás nemůžu pustit. Tak vy musíte prostě jim tam nablejt spoustu věcí, jak Činghaj je prostě nejvyšší mistrině, to on mi taky to říkal. Když by nebyla Činghaj, tak tenhle svět už není. Chápeš to? Prostě tenhle vesmír by puknul. Co mi tam ještě říkal? A prostě Činghaj drží že vlastně v roce 2012 byla ukončena ta stará televize, protože měl přijít konec světa, ale Činghaj mu zabránila, ale musela odejít do ústraní. Ona už si nemohla nemůže. Činghaj už od roku 2012, kdy nastalo její faux pas s nepovedenou apokalypsou, tak to není tak. To je tím, že ona musela odejít do ústraní, aby zachránila svět, protože teď celá tíha vesmíru je prostě na jejich ramenou. A aby neskončil svět, tak prostě to drží celý ona, chápete? Proto už se neobjevuje na veřejnosti a proto jí lidi musí sloužit v její vile. Chápete? Já myslím, že to dává docela smysl. Dobře, pojďme dál.
Dal mi tam několik fantastických brožur, z nichž jednu, tuto vám ukážu už teď, ale probereme ji příště, protože vám chci na ní ukázat i dobrý, i negativní věci, abych byl jako vyrovnaný. Ale jenom k tomu setkání ještě ten týpek taky. Všude měl ty televize, ty obrazovky Qinghai Supreme Master TV a taky mi to setovalo. Že vlastně, jakmile na nějaký obrazovce běží ten signál Supreme Master TV, jo, prostě toho jejich channelu, co běží 24 hodin denně, non-stop propaganda, že tím vytváříte ve svém okolí na 7,1 nebo 7,2 míle široký okruh, který je očištěný. Očištěný. A proto vlastně oni jsou neustále vyzýváni, vy, abyste mohli taky být ty zasvěcení, vy musíte mít vlastně neustále takhle někde puštěný, být tím hlásičem těch dobrých vibrací a mít ve svém bytě neustále to někde na pozadí puštěný, že on to měl tamhle puštěný, tady, tam, na spoustu místech, někde byl zvuk, někde bylo to bez zvuku, jo, prostě švanda. Ve svých těch neměl tam fotku sebe a rodiny, měl tam fotky Qinghai všude. Na ploše, tam prostě byla Qinghai takhle jako ležící, taková až jako trošku tak jako soft erotic foto skoro od Qinghai. To mě dost pobavilo. No. Co pa ještě, no. Bylo to prostě jako setkání s ESO člověkem, co je fakt hodně jako na hraně a prostě je naprosto přesvědčený, že je nutný. On jako jsem vyjadřoval o lidech docela jako dost negativně, jo, prostě úplně. Ty nemají šanci, ty lidi. Já vždycky, když se vyjadřoval, proč už, já jsem říkal, to ještě je spousta let, to můžeme ještě nějak rozšířit, ne, jako to mi dává, to zapomeňte. To vůbec, to, oni jsou všichni v pekle, tohle tady ovládají ty démoni a to prostě není vůbec šance. To, zachraňte sebe. Přišlo mi to vlastně jako extrémně individualistický takový proud. A jsem si vědom, že tohleto bylo ještě míchlý tím EZO, jo? Že vlastně tyhle přístroje prej užívají čeští meditující tý metody Kuan Yin, ale zároveň to asi není úplně ofiko, že Qinghai to nedělá, ale on tvrdil, že tu technologii, ty věcičky, to byly takový kotouče, který měli čistit prostor taky. Jo? On na to prej přišel tím, že Když se necháte zasvětit, tak Qinghai vám vezme všechno vaši negativní karmu a to vám umožní, že vy při meditacích, který musíte dělat 2,5 hodiny denně minimálně, tak uvidíte světlo, uslyšíte různý zvuky, různou stupnici a intenzitu zvuků, příjemných nebo nepříjemných. A vy se pak dokážete vlastně naladit na nějaké svoje prostě vlastně halušky a komunikovat s těma vyššíma bytostma, které jsou v kontaktu s mistryní, protože mistryně za váma posílá pak různý jiný bytosti. Jo. A úplně prostě bylo o toho přesvědčený. A právě nějaký ty bytosti, který jako ona je skontaktovala dohromady, jakože jim dala, ona dala mimozemšťanům kontakt a oni ho oslavili díky tomu prostě, já nevím, v té meditaci a zjevili mu vlastně, jak si na 3D tiskárně má vytisknout nějakou věc a dá do ní plíšek a prodává to za 25 000 korun. A pak jsem musel půl hodinu trávit tím, že jsem na ty věci musel dávat ruce. A jako říkat, jako jaký to má účinek a jestli něco cítím, vždycky tam něco přendal a měla to různý nástavce a měla to různý barvičky a bylo to fakt jako hodně zábavný, no pán je asi hračička. Ale děsivý právě to, jako takhle, kdyby tam byl někdo, kdo není zvyklý na nějakou manipulaci, tak prostě totálně tenhle týpek mu může namlejt prostě, že má skončit v práci, že si má koupit nějakou tady tu úplnou kravinu, která mu bude čistit prostor úplně prostě a on jako musíme to vypnout, tak to překlopil prostě na druhou stranu a tak, jo. Je to vlastně docela děsivý. A kort s tím, co se asi děje na těch vyšších úrovních po zasvěcení, kdy oni mají nějaké svoje interní setkání. To mi taky říkali, jako mají spoustu dalších jako věcí, které vůbec na veřejnosti jako neukazujou a tak, no. Všeobecně mi to setkání přišlo jako fakt hodně zajímavá zkušenost. Já jsem si, takhle, můj původní plán bylo fakt se snažit a dostat se na nějaké to zasvěcení, ale tyhle ty procesy, to, že oni vás budou nějak vyslýchat, že budou nějaký neustálý pohovory s různýma lidma, musíte jim posílat o sobě informace a ještě tam bylo jako, že vlastně oni vás vlastně nahlásí ty, co s vámi mluví a oni to nahlásí těm vedoucím a ty se vás právě zeptají přesně na ty věci.
A on tvrdil, že mistrně jim to řekla, který věci přesně se vás mají zeptat na naše skrytý hříchy a takovýhle prostě věci. Tak na tohle jsem úplně neměl náladu tuhle tím procházet měsíce a měsíce, než vůbec můžu poslat nějakou přihlášku, abych zase ještě procházel dalšíma nějakýma výslechama a pak se třeba dostal možná, ještě to zasvěcení probíhá třeba někde prostě v zahraničí, jo, většinou, takže, nebo prej ještě někde bylo v Česku logicky, takže že by taky bylo tady. Takže jsem si uvědomil, že to je asi v současných podmínkách jako neúplně uskutečnitelný. Z toho důvodu jsem vlastně se rozhodl tu dnešní zkušenost rovnou s váma nazdílet. Zkusím oslovit jiný. Já teda doufám, že takhle pošálný nejsou všichni lidi v Lavingantu. Ale bojím se, že jo. Byla to strašně zajímavá zkušenost. Jak ten pán jako vypadal naprosto jako pan Applegate z Nebeský brány, z takového toho UFO kultu. A totálně mi ho připomínal mluvením, charakterem, názorama. A vlastně nedělal bych se úplně, kdyby to trošku pak nabralo nějaký jiný spát. Jo. Tak jo. Tak to bylo dnešní video o celá zajímavých podmínkách toho, jak už jste asi pochopili, proč taky většina těch zaměstnanců pak tam pracuje, že jo, když taky nemůžete skoro nikde jinde pracovat, když vám furt řeknu, že tam všude je něco špatně, tak to je docela těžký, no. Dává to všechno smysl najednou. Tak jo, mějte se krásně. Budu prostě vděčný, když budete moc podpořit moje videa, protože vidíte, že do toho dávám spoustu času, že prostě musím dělat v offline světě něco a pak ještě v tom online světě to vlastně vydat a nahrát. Ale je to jenom možný díky tomu, že třeba někdo z vás si občas objedná na nějaký video a nebo prostě přispěje, takže jsem moc vděčný všem, kdo to udělali. Můžete se taky podívat na moje knížky, odkaz tam je a Hero Hero, kam dávám různý necenzurovaný verze videí nebo videa, který prostě nemůžu vydávat na YouTube. Takže se mějte hezky a těším se na vás zase příště.